Tohle jsou ty nejlepší 4 tajné triky ve Fortnite Season 4 Chapter 5, které ti pomůžou k vítězství, ať seš začátečník a nebo pro. Nezapomeň využít náš sac Undergang při nákupu v item shopu a my jdeme na to! Shield kapitána Ameriky je peklo, pokud se dostane do těch správných rukou, a my si teďka ukážeme, jak tohle peklo můžeš rozpoutat i ty. Shield můžeš samozřejmě najít v čestkách kdekoliv po mapě, ale můžeš si ho taky koupit od NPCčka kapitána Jonese, kterého najdeš mezi lokacemi The Rift a Nitro Dome. A teď už proč je tento shield tak strašně výjimečný. Trik je v tom, že když shield hodíš, tak se ti vrátí v momentě, kdy narazí do první překážky. Takže pokud fajtíš v openu, není žádný problém s tím někoho trefit. Ale co když je někdo v boxu a nebo ještě hůř za pancéřovanýma stěnama? Existuje totiž trik, se kterým můžeš enemáka trefit, i když je v tom boxu. Stačí shield hodit mimo a potom si stoupnout před box. V momentě, kdy se shield vrací do tvé ruky, proletí jakoukoliv strukturou. To znamená, že pak můžeš trefit i někoho, kdo třeba kempí v boxu, schovaný za armored walls. Druhý trik se týká novýho jetpacku, díky kterému můžeš lehce rotovat po celé mapě ve vysoké rychlosti. Trik spočívá ve správném načasování a kombinaci několika tlačítek. Dáš dvakrát jump, potom boost, potom cancel jetpacku a potom slide. Zní to sice složitě, ale po chvilce tréninku to zvládne úplně každej. Třetí trik se týká autoturety War Machine, která má taky jednu skrytou vlastnost a ta se dá využít hned několika způsoby. Autotureta totiž za prvé může objevit enemáka, který se ti schovává v keři. Na druhou stranu, pokud se zrovna ty rád schováváš v keříčku, auto-aim téhle turety se dá vypnout a tím pádem nezačne sama mířit a ani střílet do enemáka, který zrovna prochází okolo tvé skrýše a ty tím pádem zůstaneš neodhalen. Poslední trik je pro všechny, kterým se zrovna nepodařil landing a potřebují se někde zašít, než kolem přejde válka. Ale samozřejmě taky pro ty, kteří jsou nováčci a bojí se vykouknout z hnízda. V lokaci Restored Reels totiž existuje jedna tajná schovka, která ti může v tomhle pomoct. Stačí projít hlavní bránou, dát se doprava, dojít k domečku, tam zahnout doleva a potom rozbít stěnu, která je na konci místnosti. Navíc je lokace Restored Reels téměř ve středu mapy, to znamená, že máš obrovskou šanci, že ti vyjde první zóna. Pokud se ti video líbilo, nahoď like a odběr a samozřejmě pokud máš nějaké dotazy nebo chceš vidět další nově přidané itemy ve hře, napiš mi dolů do komentářů. A samozřejmě nezapomeň mrknout na ty nejlepší attachmenty na nový AUK. Vidíme se u dalšího videa, Undergang for Life.